Dobrý den, dámy a pánové, naším dnešním hostem na Standa Show je Nuen D. Chun, alias Pan Chung. Ahoj, ahoj, vítám ahoj. tě. A ty jsi finanční poradce, influencer a ředitel pro vzdělávání ve společnosti B-Plan. Ano, ano. A Budem se budem, mám spoustu dotazů a spoustu témat na tebe. Já jsem otevřený, odpovím všechno. Ty <laughs> <Líbí laughs> se mi, jak si přišel, dámy a panové, s Doutníkem na Standa Show, prostě jako se stylář, to musím říct. Jo, a dobrý doutník? No, já, tenhle doutník měl být tvůj a tenhle měl být můj. Mm. A ty nemůžeš, jo, takže jsem zapálil tvůj. No, tak. Krá, musím říct, že krásně voní. teda. No jasně, já je jsem kůžu... nekoupil a... nějakou. A to je nějaký special doutník? Jasně, já a čem... jsem ti nekoupil špiňácký, pozor. A v čem je special ten doutník? No tak je kubánský, z kubánského Monte Cristo. Jeden z nejstarších kubánských doutníků. Aha. Vyšlechtěný tabák. Limitka, žádný uh -huh. špiňácký. Uh -huh, uh -huh. No. A jako myslíš, že i já člověk co nekouří doutníky, bych poznal rozdíl? No, no poznáš určitě no, no. <laughs> Ucítíš tam spoustu tón vůní a tak. No. Já, já. Když koupíš banánový, kouříš banánový list, tak to poznáš. Banánový list no, to, No, to lidi balej třeba na pláži, když letíš na, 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 do Karibiku a cít, lidi to kupují, protože to neznají. Jo, tak a většinou kouří banánový listy a pak, jim, pak se z toho poserou, jo. Mm -hmm. Můžu být tady takhle prostě? Můžeš, můžeš. Jo? Uh, takže šmečko, jakoby, jo. No, jasně, mm -hmm. a tohle je prémiový. Dobře, uh, a kol kolik stojí ten doutník? Asi, teď nevím. Já jsem byl na doutníku, já jsem platil dohromady dneska 5500 a k tomu byly tyhle dva doutníky, takže jsem měl čtyři doutníky, takže to bude 700, 800. Jo, tak to je v pohodě, no. Hmm. No nemůžu, no, rád, bych se s tebou rád, ale, ale odolám, takže dobrou chuť. No, to, to, můžu... to, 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 si můžeš nechat. <laughs> Může se nechat doutník? No jasně. Tak dáme, panové, to se, fanfárové do příště. <laughs> to je dobrý dárek, ty vole, no? Hosti knížky třeba, víš? A co s knížkama? Knížku, jako, mm. já mám si srandu, jsou knížky fajn, ale doutníky je lepší dárek. Souhlas. <laughs> já jsem se ptal na Instagramu dneska, jaký, uh, co by lidi zajímalo na tebe. A uh, byla tam otázka, co mě přišla zajímavá. Mm -hmm. Chodíš takovat do větnamských večerek? Jasně, jasně. Miluju to tam, mám to tam jako rád. Vlastnil jsem večerku. Jakože. Mm -hmm. jsi, jsi byl majitel večerky? No jasně, měl jsem večerku, tak jaký rok to byl? u Dobřán v Plzni, ve Vtiši. A rok to bylo 2,11 do 2014. To, to, musí být strašná jako, e, práce, ne? Hmm, jo, jasně, jasně, makačka. No. A měli jsme obrovský sklep a nepěstovali jsme tam, jo. Jak lidi říká, že tam pěstují, tak určitě se tam nepěstovalo. Takže o tom vím hodně. O nepěstování. No, no. no jasně, vím o tom hodně. No, a uh, no pro mě je masakr to. Několik věcí. Jo, za prvý, uh, že jako ty větnamské čerky mají otevřeno strašně dlouho. Jasně. Od 6 do rána, tady do 11 večer. Mm -hmm. A já si říkám, kdy jako, ti lidi spí. No, no. Já jsem, uh, já jsem musel ve 4.30 jet uh, pro pečivo. Ve 4.30, takže jsi več... stával třeba jako ve 4. Ano, pečivo. Nejhorší bylo, že lidi na vesnici nechtěli jíst Dobřanské pečivo, protože to bylo špiňácký pečivo. Chtěli jíst holišovské pečivo. Mm -hmm. Takže se musel do Holišova, protože oni nerozváželi k nám. Brali jsme málo, na vesnici bylo 600 lidí. Jo, mm. a když odebíráš 500 kusů nebo 1000 kusů, tak oni nepřijedou. Vlastně. No, tak jsem musel jít, jít pro to a, a to. no a, a, Takže ve 4:30 jsem stál, musel jsem to tam nachystat, že jo, vše se otevřelo. A normálně do sedmi, do osmi večer jsem zavřel, mm -hmm. tak jsem jel do Plzně pro zboží. No, na, abys měl zásobu na další. Naložíš ne? auto a teď musíš z toho auta dát do obchodu, dát do marazáku, do všeho a tak do jedenácti, do dvanácti, no, Pak si zapneš hru, paříš do dvou, <laughs> spíš, <laughs> spíš dvě hodiny a jedeš dál. Aha. no. no. – A to, to je masakra. – No, to je náročný. A jakoby vydělá to aspoň ty peníze na to, kolik ty práce je? Jo, jo, záleží. No, záleží. Je tam velká konkurence, my jsme tam nikoho neměli. Většinou třeba na vesnici, který je 2000 obyvatel, tak už je tam dvě až tři potravy. To je šílený. Hmm. Až je větnamci, takže se mezi, tím, mezi sebou bojují. My jsme tam byli sami. No, tak vydělává se to jednoduchým způsobem, jo? aby lidi si nemysleli, že tam jako pěstují něco. Že tam vařej, většinou to říká, jo? že Větnamci vařej, pěstují. Tak příklad, my jsme měli denní obrat uh, 25 tisíc, <laughs> 25 tisíc denní okay, obrat okay. Um, krát. 30 dní, protože jedeš furt, že jo? Rozumíš, <laughs> furt jedeš, takže 750 tisíc obrat hmm. a výnosnost tam bylo cca 25 průměr. Hmm. Jo? Hmm. Takže třeba když koupíš coca colu v makru ve slevě za 25 korun, tak se to prodává za 30, 35 korun třeba. Hmm. Braníky třeba se prodávaly, dvoulitrový se prodávaly za 40, tak dalo se nakupovat, když byly velký slevy v Kauflandu za 20 korun. Takže 20 korun a prodávalo se za 40. A ty tam do toho Kauflandu musíš zajet, zase jo, jako hlídat si ty akce vlastně. No, to byl každý čtvrtek. Každý čtvrtek ráno, to si pamatuju. No, a největší pruser je, že když tam koupíš za 20 a dáš tam ceník za 40 korun, tak to není 100% zisk, no jasně. ale 50. No, jasně. No, no, a a 750 minus 25%, takže je 187 tisíc, hmm. minus náklady, d, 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 takže je to až 70 tisíc, ale jsi tam od rána do večera. No tak to není zas takové… No není, no? není, není, no já jsem chudák, no, no jsem… A no. teďka ještě, ale tam jako by pracuje celá rodina často, mm -hmm, že mm -hmm. 70 tisíc, no dobře, tak… Víš, někdo by řekl, to jsou, já jsem z Bruntálu, to je taková uh, hodně malé, uh, vzdálený město na Moravě. Bruntano, <laughs> no. mi to říká. A tam, jako, když, by se, když by si řekl, vydělám si 70 tisíc za měsíc, tak jakoby lidem prostě nebudou ti věřit, že jsou to strašné peníze. Jo. Na druhou stranu, OK. Jenom, že to není pro jednoho, ty večerce. Není, no. tam, tam prostě Já dělá tam. rodina, tam často i děti třeba jako vlastně. Jasně, děti, to je zdarma, že jo, levná pracovní síla, <laughs> tak aspoň pohlídá, že jo, doplní zboží, zásoby, musí makat, no, musí makat. Je to vlastně rodi, rodinný uh, biznis. Uh, taky mi přijde zajímavý, že se, že často ten prodavač, ten prodavačka, tak vlastně u toho kouká na, na fotbal, nebo si telefonuje s ním. No, no, tak ty to nějak znáš, no. No, tak, jo, ty chodíš k Větnamcům. Já miluju jakoby větnamské večerky. <laughs> Dobrý, jo, jo, šim, se šímavej, no ano. To, Víš to, proč, že... koukaj. No. No jak se nudíš tam. <laughs> Víš, jak se tam nudíš? jak se chce ti spát? To je šílený, co tam jiného chceš dělat? Uh, to no, a uh, Nevím, no, ale třeba někdy je to tak, že mě ten prodavač ani jako neregistruje, že třeba ani nepozdraví. Ne. No, autopilot. <laughs> jo, jo, jo. a co jo. jiný, funguje ten biznis jinak třeba v Praze a jinak právě někde na vesnici? Je v Praze třeba jako ještě větší konkurence? Jo, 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 samozřejmě. Jo. Teď, teď nevím, jako 70, 80, jo, ale pak máš obchody, které dělají obraty 50 tisíc denně. Mm. 100 tisíc denně, tak to už jsou obrovské prachy. A to je, když máš nějaký dobrý flek někde mm -hmm. na tramvaji nebo mm -hmm. tak, ne? no, Na dobrým místě. Někdy je to lepší na vesnici. My jsme tam neměli konkurenci, takže ceníky, ceny jsme si tam dávali, jak, jaký jsme chtěli. Mm. Jo, a měli jsme svoji hru. No a teď samozřejmě ty potraviny větnamské už jsou jako na profi, některý jsou na profi jako úrovní normálně, úklid, všechno, jako dobrý to je, no. mm -hmm. A to mi ještě řekni, jak, jak to funguje v tom, že uh, často ti lidé, co provozují ty večerky, tak třeba neumí česky úplně, jako ty muži skvělé česky, že Maria, to vůbec bych neřekl, jo. Ale často oni mají s tou češtinou problémy nebo tak. Tak já předpokládám, že se třeba přestěhovali do republiky relativně nedávno. A jak, já, já si to nemám představit, že jsem prostě ve, Vietnamu, Větnamu, teďka se rodinu a jdu si tady založit jako večerku do centra Prahy. Jak to, jak to dělají? Jak, jak, se to tam to realizuje? No tak uh, Já, když jsem přiletěl, tak jsem hnedka měl paní doučitelku, nebo doučet, dou, měl jsem doučování s těžkou. Doučovatelku? No, no doučovatelku, ano, bydlel <laughs> jsem u ní a učil jsem se velice rychle. Měl jsem v ruce slovní, každý den jsem se učil nový 50 slov a učil jsem se, ale oni nemají prostor. Oni přiletí a musí hnedka makat, <hým> aby je, učí se jako takový ty základní slova. A tím, že už mají takovou, to je nechci říct, mentalita, ale už si na to navykli, stačí to. Mm -hmm. Tak jako stačí, jo. Dobrý den, 70, 90, jo. No, jasně, no. Zaplaťte, kalkulačka to všechno spočítá, vrátí ti prachy, no, vlastně. A je to tak, že si vybírají třeba, jestli půjdou do České republiky nebo do Francie, nebo do Británie a tak? Mm -hmm. No, tak do Británie. Do Británie, do, do České do, do republiky dostaneš easy visa. Oh. Do Německa už to není tak easy. Rodiče byli dřív v Německu, tam nedostali vízum tak museli do Čech. Takže mm -hmm. proto Česká republika. Mm -hmm. Francie je asi náročnější. Británie, teď, teď třeba před, uh, tam se uprchlíci, třeba před, uh, pět leti, pět, před pěti lety, se stalo to, že uh, přes nějakou mafii. Oni naplnili uh, 25 Větnamců do kamionu, hmm. do kamionu a jelo se do Británie. To, to je to je veřejný, jo, do Británie. A oni byli v tom kamionu a ten kamion uh, přes přes, uh, jak se jmenuje, uh, hranici, uh, byly termokamery. Hmm. Celníci jeli dalé termokamery, takže vlastně ten kamion nějak zapl, uh, mrazák nebo ch chladí, uh, ch nebo jak to říct? No zapnulo no prostě chlazení, ale marázák, rozumíš? No Aby vlastně přes termokameru nezjistili, že tam jsou schované lidi. No a a, a nějak to vypnu, zapomněl nějak vypnout nebo nějaký hmm. brusér, přišli celníci, on zrhl. No a ty lidi tam umrzli. Hmm. Hmm. A nejhorší, no a já jsem to četl, že posílali domů jako zprávy textový, jo, zima to no strašný, hmm. strašný, jo. Pro... To jsou příběhy, no, příběhy, tenhle, ten, to a ten to je Uh, no, můžu to také říct, takový příběh asi ne. Že jo, negativní, nezbytečný. Jako, no, jako je, je to šílené, já jsem s úplně vlastně, Děje se to a, a je to vždycky je to smutný, no, zbytečný v zásadě. Souhlas. Uh, abych ale trošku pozitivně jako na to uh, otočil, mně přijde, že Češi. Mě zajímá, jestli to taky tak vnímáš. Češi jako nemají rádi nikoho cizího v zásadě. Jo? My nemáme. I, I od těch Slováků jsme se nakonec jako odtrhli v zásadě. Vždycky, když tady Němce jsme vystěhovali a tak dále. Češi prostě nemají rádi cizince, úprchlíky, nic. Ale nějakým způsobem tak Větnamci Čechům nevadí. Jo. Jako Větnamci jsou jediná jako cizí národnost, se kterou my jsme OK a, a nemáme jako žádný kedy vůči Větnamcům. No. Pozitivnost je víc než negativní. Ja, jo. Jo, jo, jo. A to jo. je super, ale. Máme víno. Jo. <laughs> jo, no jo. My jsme si dali červené, tady. <laughs> To víno, prosím tě, je z francouzského sklepa. Jo. Je to speciální. Sklep mistr. <laughs> je to speciální, je to ročník, myslím, 86, to, to byl povedený, stálo 5000 tisíc, stálo, Jo, cítím Jižní Francii. Vím <laughs> o tom hovno, jo. Uh, no, ne, když jsem tam, je, panové, je to červené víno tady z místní větnamské večerky a stalo 120 korun. No, tak... Na 120 korun dobrý, ne? No, tak si tam dali přirážku třeba 40-50 korun. Jo, takže uh, ho koupili za, za 60 no, jo, a jo. ten vinař ho vyrobil za 30 a, no. a, podle toho Možná to chutná. <laughs> Možná za míň. Uh, no a proč jsi přestal dělat ten, ten lukrativní biznis jako by ve večerce? Jako uh, rodiče prodávali v Brně, to koupili rodiče, to nebyly moje. Uh -huh. Rodiče, já jsem to jenom jako, jsem se o to staral, rodiče byli v Brně a prodávali oblečení, fejkový zboží prodávali. Fejkový. Fejkový, já jsem žehlil normálně na boty a tak. no, no Všechno jsem dělal. A ne, nedařilo se už. jo, a, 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 a já jsem říkal, ať skončí, že jo, mamka byla z toho šílená, měla z toho infarkt, vidíš vidí, vidí celníky, asi jsou úplně hotové, buší se ti mm. také srdce, mm. říkám, to to ne, nemůžeš dělat. Mm. Tak jako skončili, no. My jsme já. to nedělali, tady to nebudu říkat. No, takže. Takže se tam vrátili do Břán, do do, do Přiše do, do a a už to neuživilo, no, jak říkáš, ty tři, čtyři lidi. Tak, já, jsem, já. tak jsem musel do fabriky, byl hmm. Do fabriky? Jasně, musel Co jsem jsi do fabriky. Dělal? No, pracoval jsem no já, u pásu, tak šroubky se no, přesunovaly, no, všechno jsem dělal. A tak to je, ale když, taky je to práce. Nějakým způsobem. No jasně, v pořádku? Jako, hmm. jo, bavilo mě to. No, a uh, od člověka, teda, který dělal si tady, vlastně prodával si v obchodě, teďka říká, že jsi byl ve fabrice, a dneska si přišel, máš tady máš pěkný sáčko, máš tady luxusní doutník. Uh, co, ně, něco mi tam chybí v tom příběhu, No, jasně, to je těch pár, pár let. No. Dělal jsem ve fabrice, po, já jsem dělal ve fabrice před potravinami, je Brně. Mm -hmm. Rok a půl, dva roky. Mm -hmm. Jo, takže pak, pak byly ty potraviny, pak byla zase fabrika, po půl roce. A po půl roce jsem tím, že už jsem měl jakoby obchodního ducha, tak jsem začal potníkat. Hmm. To jsem asi už vyprávil tady jako v podcastu spoustu, že jsem vlastně vozil Větnamce k lékaři mm -hmm. a překládal sem. Jo, jo, že náběr krve a tak, takže vlastně za jeden překlad, protože ten Větnam neumí česky, no, jasný. jsem ho tam vzal, za překlad jsem si bral tě pěti kilo. Já, já. No, no, pak byly porody a tak, takže jsem. Že jsi byl u porodu? No, 17 porodů, normálně porodní asistent. Vím přesně, jak dýchat, aby to vylezlo hned. Já. Vím přesně, dýchej, musí dýchat jako pes, ať bude tvoje žena rodit. Jsi tak s jazykem, jo. Tak řekni, dýchej tak. Já u, Ale... porodu toho, já u porodu to řekl ženě a ona byla s tou tak unavená, že mě poslala do prdele. No. <laughs> <laughs> Ale uh já jsem slyšel, že když je chlap u porodu, takže to je pro toho chlapa jakože náročný. No jo, ale vrachy. že jo. <laughs> tak 500 korun jsem si bral na hodinu, když někdo rodil 20 hodin, tak to je desítka. <laughs> <laughs> takže... <laughs> tak jsem se vrátil, zapařil jsem si ještě, zapl jsem si dotu, hrál jsem. Dnes nepotřeboval jsem spát, no. to, to... <laughs> Ale u toho, a u toho porodu není co překládat, ne? To co? Je? No, tak třeba... Teď si, lehně... jo, teď si se sám, že jsi prostě ve Větnamu, jo, a někdo no. ti řekne, Teď si lehněte, my do vašeho zadku dáme 5 litrů vody a uděláme klistýr, aby při tlačení jste nekakala. Mm -hmm. no. a bylo až, bylo no. by dobrý, kdyby mi to někdo řekl před nám, no, než se dostane. No no? No, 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 no. A to se stalo. No, šílené věci. Překládalo se spoustu věcí. Mm -hmm. A hlavně ten, ten člověk, který je v cizině, co neumí jazyk, tak se necítí bezpečně, když vedle ní nikdo mm -hmm. není. Mm -hmm. Jo, Takže co já jsem šel na různý... A překlady a nemusel jsem říct nic, ale cítila se bezpečně. Ne, jasně. Měla tam někoho, prostě někoho se mohla obrátit. No, no a pak jsem se domluval s doktorem, že mu dám nějaký zobání a, a lidi tam nemohli... Je, čeho... je, zobání? No zobání, ne, kilo. Jo, jo, že, že lidi, kdo neměl tlumočníka, tak vlastně tam nemohl být. Proto doktora je to taky jako riziko, že mm. jsem mu to prodal, jakože, mm -hmm. což je pravda, že jo, žádný podvody, nic, <laughs> to dává smysl, ne? Uh, no, já jsem u toho slova zobání tady teďka. <laughs> jo, jo, to je taková moje hláška, já mám malou slovní zásobu, zní to jako, že dělám vojeby, no. že dělám prasárny, ale to je moje slovní závcova, no, tak jako… Prostě se domluvil jakoby s doktorem, že… Jo, že by bylo lepší. Že když tam bude nějaká větnamská pacientka, tak já ti zavolá. A dostane, z toho nějak, a, dostane z toho nějaký peníze. No, normálně přes fakturaci, všechno. Jasný, no, jasný. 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 Jo, ať vlastně ti dostane provizi jako za to zprostředkování. Jo, jo, jo. Tak se dá Říct. No, nějak tak. <laughs> Dobře, to je, to je, dobrý, dobrý business plán. OK, a, co, se dělo, co se dělo pak? Potom, no potom, že jo, tak jsem vozil ty lidi, ve fabrice se makalo 16 hodin od pondělí do neděle, takže na výplatní pásce jsem měl 450 hodin. Jo. To je nelegální. No, jo, jako, jo, ano, hmm. ano, jo. Hmm. To je jedno, jo, dělal jsem to, jako, dělali se bomby a zjistil jsem vlastně, když jsem skončil, zjistil jsem, že vlastně ty lidi na lince, ty větnamci nemohli nakoupit, jet do Teska, nakoupit jídlo oni se vrátili v jedenáct domů, že jo Tesco zavřeno, nemohli, nemohli. Hmm. Takže vlastně nemohli koupit ani vodu, rohlík, který ještě nebyl. A rohlík, a dovoz košík tak bylo drahý, ani nevěděli. Tak jsem uh, tím, že jsem měl v potravinách uh, kontakty na řeznictví, tak jsem jim prodával, vezl jsem jim maso. Uh, všechny druhy, hovězí, ohaňky, maso. Vodu jsem koupil, dobrou vodu, dvoulitrovou, jsem koupil za 10, prodával jsem za 16, v obchodě bylo za 15, takže o korunu víc. A řekl jsem jim, že jim to donesu ještě do ubytovny. Jo. Takže vlastně každý týden jsem vlastně tímto způsobem vydělával 4 tisíce, krát 4, měs, 4 týdny, 16. Mm -hmm. Takže překládal jsem a o víkendu jsem ještě prodával maso. Mm -hmm. A takže ty jsi vlastně jako podnikavý člověk. No jasně. Hledal jsem cestu, no. To bylo jako... Tak... A hele, nenapadlo tě prostě. Přece toto všechno je strašně moc práce. Měl jsi jít na úřad práce, tam, tam se zaregistroval... To správné dveře. Tam se zaregistroval... Tam jsi zareg... Jako tak ty tady zaregistrovat se tam prostě. Ne? Teďka dostal by si nějakou, jasně, nějakou podporu a tak nějak, nějakou dobu. A oni by ti našli, našli práci, ty by si chodil na ty pohovory. Teď to by bylo lepší, ne? Vůbec, tohle bylo podnikání, že jo? To bylo podnikání a to by mě ani nenapadlo vůbec. Třeba Větnamci nikdy, strašně málo Větnamců je na úřadě. Nikdy jsem nemusel překládat Větnamcům, abych jim zajišťoval, že nemají práci a tak. Mm. Nikdy to. Takže ne. To mě nenapadlo. No. To je něco, co mně přijde, že právě nám Čechům chybí. A to je ta podnikavost. Hmm. Že my prostě, jak ne všichni, no, a a, a t, jako, ale v obecně, tak u nás v té české kultuře prostě je takový, to je jako, kdo nic nedělá, nic nezkazí radši. Takže jako spousta lidí sedí na zadku a, a, a nemají ten drive, jakože, víš, jo, jako že víš, jako Vymýšlet, energie, tady, no, energie jasně, něco rozumím. zkoušet, dělat tady, vidím příležitost, možnost jdu, vyzkouším, nevíde to, zkusím něco jiného, ne? Souhlas, prostě jedu. Souhlas, no. A ne, že budu čekat, až někdo zaklepe na dveře a přinese mi v obálku. Jako. Souhlas, no. Jo, jako nevím. No, nevím, možná jako nějaký procentce. 70-80% lidí jsou takový. A zbytek jsou no, vlastně, bomby, jo? Jo, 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 tak to je asi. A se to taky asi mění generačně možná. No, ve Vietnamu nic takového není. Úřad práce. Myslím si, že asi nevím, něco takového jako asi ne nebude, tak jo. málo kdy, málo kdy se musel překládat někdy, mm -hmm. jakože, že se přihlásí na úřad práce a tak. Mm -hmm. Vlastně nikdy. No. Uh, no, nicméně ty dneska, tak uh, lidi tě můžou znát uh, z TikToku, z, z Instagramu, uh, z YouTubeu, protože jo. sám jo. sebe vlastně, jako dneska každý, uh, prodáváš na internetu. Uh, co, děl, co dneska děláš? Co děláš dnes? Jako, co, co si dělal dneska ráno, celý den? Mm, dneska, dneska jsem. <laughs> – Co jsem dělal dneska? – no jo, diár. Dneska. No dneska je středa. Jo, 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 díky, <laughs> mě se úplně ulevilo. Co jsem dneska dělal, no tak um, mám kanceláře v, na Praze 1 nebo Praze 3, tak uh, cesta tam ráno, když nevstaneš brzo, tak trvá 50 minut, 45, mm -hmm. tak jsem jel, měl jsem být v 9 tam, takže v 7.40, 7.30 už jsem musel být hůru. Ale on ten člověk zrušil schůzku, takže díky bohu, já mám strašnou radost, když lidi ruší schůzky. Fakt? Hmm? Tak... To asi stával zbytečně? Ale... Ne, tak to nevadí, ale mám radost, nemusím jako to, nerad chodím jako pozdě, takže, takže, takže mě to strašně baví, když někdo zruší schůzku. Aha. Líbí se mi to strašně, že si nejdu jako volno. <laughs> já neruším schůzky moc, ale takže takhle. No a pak jsem jenom zrušil, ale i tak jsem dojel do kanceláře, a tam jsem jako přátel a jsem tam natáčel něco sítě, jo. a pak oběd. Jo. Pracovní oběd trval tři a půl hodiny, šel jsem na jídlo doutníka po obědě, spojil jsem to jako pracovně a pak jsem byl na, v kanceláři, jakože řešil jsem nějaké věci. Maily a takovéhle Maily. Ne, maily řeším v noci vždycky, maily v práci neřeším, maily neřešte práci. To není efektivní. Maily se má řešit, administrativa se má řešit buď v 6 ráno do 8, a nebo od uh, 7 večer uh, dál, protože v práci dělám to, co mi vydělává, a mail mi nevydělává. Tyhle, jako řešit maily před spaním je za mě strašně jako špatný nápad. <laughs> to, je, to je dobrý. Pak to, přijde, to je nějaký, to přijde nějaký špatný mail, někdo tady prostě něco ložkivého a pak nemůže usnout, ne? Neexistují špatný maily. <laughs> Dobře, tak. Uh, a pořád jsme vlastně ale neřekli, co teda je, tvoj, co, co je tvoje živobytí dneska. No, tak um, um, uh, už nejsem jako finanční poradce, já potníkám ve finančním ve finanční cvín, v mm -hmm. finančním oboru, mm -hmm. já už dneska nepřijímám klienty, občas lidi prosej hodně na sítích, ať uh, je vyřeším, finance a tak, takže teď jsem jako přislíbil, že jeden, dva klienty, a už nedělám klienty, takže vlastně jsem ve firmě, B plán, dělám vzdělávacího ředitele, uh -huh. jako ředitel pro vzdělání, takže tam vys vymyslím a vytvářím systémy, kalkulačky, různé věci pro obchodníky, aby to mělo jednodušší. A pak mám svoje privátní školení jenom pro lidi ve firmě, který oni platí mě uh -huh. 15 600 denní za jednoho člověka, kde tam garantuju, že za dva měsíce, když to budou aplikovat, tak se jim výkony zvedne o 100%. A když ne, tak jim vrátím 100% peněz. Nemusím udávat důvod. A když uh, po dvou dnech někdo řekne, Čungu, já už nechci dál, tak rád mu to ty peníze vrátím, protože chci, aby tam byli jenom spokojení obchodníci, spokojení lidi. Takže tohle dělám. No a pak? Hmm, pak tam mám ten plat z firmy, že jo? že tam pracuju x hodin a pak tam, pak mám multilevelový marketing, mám síť obchodníků, hmm. Kde se o ně starám, peču, učím je a já jsem tady, oni jsou o trošku níž a mám z nich rozdílovku mm -hmm. zaslouženou. Bla, mm -hmm. bla, bla multilevel klasika. No, uh, zeptám se takhle, není multilevel marketing vlastně trošku podvod? Ne, není. No, když jako budeš prodávat hrnce, naženeš lidi do hotelu, prodáváš vysavače, hrnce, máš za to provizi, tak za mě jo. Ale my tady jako děláme reální produkty. Lidi díky nám o, mají peníze na podnikání, díky mně lidi bydlí. Já jsem udělal 1,8 miliard v hypotékách v lonském roce. Bezpečné hypotéky, já ti pak vysvětlím, co to je. A díky mně bydlej mm -hmm. cokoliv, tak jako podvod není. Investujeme dlouhodobě, bezpečně, nespekulujeme. Mm -hmm. Děláme jako reálný jako produkt. Akorát na tuhle práci lidi hází hodně špínu, což chápu, protože 90. 5% finančních poradců na trhu jsou špíňáci. Nedělají to. Za mě to nedělají. No, neviděl jsem dobrou práci ještě od nikoho. Mm -hmm. Neprůstřelnou. A tak chápu, že lidi na to hází, mají na to hněv. Mm -hmm. No, já právě, a, když jsem probíral ty věci, co lidi psali na Instagramu, tak tam bylo spoustu dotazů Jasně. na tuto jako tématiku. Mm -hmm. A. Mm, já si, a mně to přijde zvláštní, protože tak já chápu, že finanční produkt je například to, že ty mi najdeš pro mě výhodnou hypotéku. Mm -mm, to není to jenom. Není. No, ty vlastně jako obchodník v na uh, trhu je myslím 35 registrovaných bankéřů, pojišováků a tak, tak ty, uh, když uděláš zkoušku u České národní banky, tak před pěti lety, sedmi lety, stačilo vyplnit uh, čtyři otázky. Nebo 10, 20, 30 otázek. To bylo fakt easy. Dneska je to 5000 otázek. Je velmi náročný se to naučit. A, a díky, když to složíš, tak máš vlastně přístupy a ty zastupuješ všechny banky. Mm -hmm. co umí komerčka, co umí česlovat, tak ty máš přístup. Ale nemusíš být banket, nemusíš nikde sedět. Jo, takže můžeš srovnávat. Ale většinou lidi si myslí, že poradci, poradce je ten člověk, který ti srovná nejlepší hypotéku že místo, aby si šel do jedné banky, tak on v systému vyjedná, vyžebrá slevičky a místo 3% úrok dostane 2,8. To není přidaná hodnota obchodníka. Přidaná hodnota jako poradce je, že ti to vymyslí tu logiku, ten, tu hypotéku, aby to bylo bezpečný pro tebe, že kdyby se stala válka, sas by šli dolů nahoru, tak aby si to přežil s tou rodinou, aby to bylo bezpečné. A že fakt v tu chvíli už pak neřešíš, kolik to stojí, kolik je úrok a tak. A moc lidí tohle ne, ne, neví. No. Mm -hmm. Jakože třeba doporučíš klientovi mm -hmm. na základě jeho finanční situace, jakou si má vzít ano. fixaci. Ano, třeba já jsem dělal klientům 30 letou fixaci 30 let. 15, 20, 30 a více. Mm -hmm. 20 letá fixace. Takže když třeba v roce 2019, 2020, já jsem tehdy měl obrovský vědomosti, jinak jako mimochodem vlastním titul, nebo složil jsem titul European Pension Advisor, mělo to 200 lidí jako včera, jo. takže žádná špína. Jo, mám vědomosti, jsem rád, že se ptáte teda práci konečně, než na nějaký prachy. Prachy jo. přijdou. Jo, prachy, teď se můžete ptát, teď jsem uvolněný, jo. jo teď, ale uh, příklad v roce 2021 nebo 2020, před covidem nebo po covidu nebo před, tak uh, tehdy si mohl vzít uh, desetiletou fixaci, osmiletou fixaci, jakože úvěr na 30 let, na 8 let uh, si uh, mohl dát uh, 1,8%. A tehdy lidi, jak ty sazby byly nízké, tak každý spekuloval, že jo? Um, jestli dostane 0,7 nebo 0,8, někdo, <těk> ne? no, někdo si to dá na pět let nebo na tři roky, že spekuloval, že to půjde dolů. No a já jsem vysvětlil, že pojďme to dát na 30 let, dostaneš 3,2 úrok, splátka z 18 000 bude 23 000, ale podle jeho finanční situace je to v pohodě, hodnota peněz klesá, příjmy zvedají, má 30 let klid, klidné spaní, úvěr je dobrý, nemá smysl doplácet. A teď, teď je 6 hmm. Takže spoustu loňským roce z toho 170 tisíc rodin refinancovalo. Jsou prdeli. Hmm. Platil si 23, teď platíš 33, 34, pokud nejsou podnikatel OSVČ, jsou prdeli. Hmm. Tak je toto riziko. No a to je přesně ono. Nízké, vysoké fixace. No. A hele, uh, já jsem měl, já jsem měl kamaráda na střední. A, ka a každý zná takový. Každý má, tvoje, každý má takového kamaráda. Jo. Co se ti ozve jako po deseti letech? Jasně. jasně. tam viděl jsem tvoje podcasty, nechceš zajít někdy na pivo v Praze, tak jdeš na to pivo a z něho vypadne. Mám tady super investiční ve Švýcarsku, investiční fond, prostě nebo v Norsku, nebo norský fondy. Ty norský, bylo. no. <laughs> Ví, víš, o co jde, jo. Norský fondy tady zainvestují tohle, a teďka, jakoby, já nejsem. Uh, já nejsem finanční nej, finan, v poradce, neznám jako ty věci finanční tak moc, ale tak mám nějaký základní finanční vzdělání. Ano. A když se ho začnu ptát na ty věci, tak zjistím, že on o tom ví úplný jako prat, že i přesto, že jako já vím na základy, tak rozumím financím víc jak on a zrovna třeba do toho produktu, co on mi říká, bych v životě neinvestoval. Jasně. A myslím, že tuto zkušenost má prostě jako každý u nás pomalu. Právě díky díky čemu to je? Proč, proč to, tohle, proč se to takhle jako zkazilo vlastně? Jinak musím to říct, jo, počkej, oh, něco, mě celkem boli uši, zkus něco říct. Halo, halo. Je to v pohodě? Tak? Já jsem v no. Je to příjemný <laughs> s těma sluchátkama, ale bolí mě uši trošku. Tak se jsem tady klidně. Já, tak na chvíli ještě, jo. je to fakt příjemný s těma sluchátkama. No ale jinak, já jsem začal ve financích květen 2017, uh -huh. to musím říct, je to spojený s tebou. Půjde pan Čong do Clash of the Stars? Dostal jsem pozvánku. Kecáš fakt? No. Přečetl jsem si o tobě, že utratíš 600 tisíc za měsíc. Ráno mě nebudí. Budík, ale dluhy. Hahaha. ještě. Nalej mi, prosím, že stando. <laughs> jsem host, ale nalímě je. Proč spolupracuješ s Martinem Zoubkem, který v OFOB dělal? To můžu říct? Jo. Říkám no. ty, no. tady je skrytá kamera, oni mě vojebou. Šel jsem na poradu a tam lítali. Miliony v hypotéka. To je celkem jako unfair. ty máš mě rád? Tebe, jestli tě no. mám rád. No, jakože, jako. kam jsme se to dostali? Dluhopisy, uh, nemovitosti, kryptoměny, akcie. Co z toho je nejlepší investice v roce 2024? Strategie je, je velmi jednoduchá, přátelé.